Čus, já jsem Šfrika a dneska je další pokračování na Astrobota a dneska lidi, jak jsem asi byl minulé, půjdeme do zpomaleného kasína. Já jsem hrozně zvědavý, co to bude samozřejmě za level, protože to podle mě úplně zase něco jiného, než jsme prostě byli doposavat zvyklí hrát v Astrobotovi. Co to? Neříkej mi, že si mám vyhybat. Ne, dobrý, nemusím se vyhybat. No počkej, možná se tady budu muset vyhybat na té dálnici. No tak tohle to bude Tohle to bude mega zajímavý. Dobrý, aspoň to bylo takhle krátký. Lidi, vítejte teda u dalšího videa z Astrobota. Já jsem se na tohoto docela dost těšil, protože jsem se právě hrozně těšil, co to bude sakra za level, ale už jsme konečně teda tady. Takže pokud se tohoto videjko bude líbit, budu moc rád, samozřejmě hodíte lidi like. What? Kurňa, dobrý no. Samozřejmě se mrkněte na můj Instagram jako vždycky, hoďte mi tam lidi follow a jo, počkej, tady tohle týpka jsem teda zachránil, nebo jak to mám jako chápat? No zachránil, počkej. Samý kostičky a možná dostanu něco novýho. Co to? Já jsem dostal VR-ko. Počkej, jak to funguje? To VR-ko funguje tak, že to je zpomalovač. Kámo, tak to je skvělý. To je skvělý, to je úžasný, jdem se o toho brnout lidi. Zpomalovač a jdeme. Běž a můžu dostat zrychlit. Dobrý, jsme dál. To je super. To se mi tak strašně líbí, tohle je fakt mega originální. No nicméně, pojďme to tady teda nějak jako vyzabíjet, protože tady koukám, že máme všechno možné tyhle ty roboty, nebo ty boty, který prostě tady nikdo jako opravdu nechce. Nevím, kde mám, počkej, já vím, že tady hoře byl právě jeden ten bot. A teď si ho nevím, kde přesně se nacházel. Vím, že tam byl nahoře, jsem ho tam nějak jako by viděl, takže ještě to bude muset nějak potom do budoucna jako zjistit, no. Hele, teď potom tam můžu otevřít tyhle ty dveře, na to teďko momentálně kašlu. Co sakra? Vůbec nevím, co to tam skáče. Nevím, jako co to jako má být zač. No nic, asi mám jít přes ty kostky nahoru. Jo, nazdar, hoši. Předpokládám, že půjdem přes ty kostky teda nahoru. Aha, No to mi moc jako nepomůže, jako... Já se potřebuji dostat tam úplně nahoru. Ale já jsem hrozně... Jo, počkej, já vím, já jsem dement. Co takhle, kdybych to právě takhle zpomalil, že jo? To mě nenapadlo, no nevadí. Konečně aspoň přicházíme na nové věci, které jako by mě normálně asi nenapadly. V tom případě ty kostky máme i na druhé straně, takže já to zpomalím, easy, a nachází se něco tady, jo, tady můžu něco vytáhnout. OK. Že já to vždycky podělám a vždycky tam dám tu fialovou, já to nechápu, prostě jsem s tím jak retard, já to fakt jako nechápu. Jo, počkej, teď tady máme teda delfíny, tak já budu muset teda zpomalit to vždycky v ten daný určitý moment, no tak to bych asi to musel zvládnout vyskočit, že jo, no, tak znova jo, teď, hop, tyva, já tam nedoskočím, já jsem fakt idiot, ne, co se sakra se mnou zase jako dneska děje, počkej, tak, a znova jo, tudy, hop, jsem tam, let's go, dobrý, jeden, druhý, skvělý, a on teďko může skočit dolů a já ho můžu aspoň zachránit, konečně. Je to teda první? Je to první, tak super, jsem rád, že to není žádný druhý nebo třetí. Tak jo, můžeme už podle mě jít dolů, podle mě se tady teda sebrali úplně totálně všechno, co jsme jako mohli. Otevřeme dveře a pomalu se dostáváme do kasína, mám to tak jako chápat. Jako pes se najednou začnou prostě nejpěch chovat, ne, že jsou na úrovni. Tak jdem dovnitř. Wow, počkej, to je úplně nový level, nemáme něco vzadu náhodou. Ne, vzadu teda se nenachází teda vůbec nic. OK. To je mega cool, že to je udělaný, jakože to je v podstatě úplně jiný svět. Čau, plameňáku. Dobrý, ale pojďme vyzkoušet nějaký automat, schválně. OK, počkej, takže já můžu doma tady zkoušet jako automat. Aha, ale oni z toho můžou vylézt jenom prostě enemáci, jak na to teda koukám. Ne! Kojny! Takže když mám štěstí, tak z toho dostanu peníze. Rozumím, no tak to na jednu stranu není vůbec špatný, ale si říkám, jak mám vylézt třeba tamhle nahoru. No. Třeba teďko jako vůbec jako nevím. Možná... Že si takhle můžu udělat normální věžičku? Počkej. Počkej, pojďme to schválně vyzkoušet, jestli to můžu takhle nahňahňat nahoru, no asi úplně jako ne. Ale potřeboval bych se dostat nahoru a já vůbec jako nevím jak, jo, jako nevím, jak to mám prostě nějak dát dohromady. Možná, počkej. OK, další animáci, to není moc dobrý. Zkusíme ještě tady ty dva další automaty, uvidíme, co z nich teda samozřejmě vypadne.
Jasně, nemáci, zase prostě nemám vůbec štěstí. A poslední automat. OK, botíka jsem získal, tak aspoň, že fajn, že aspoň jako něco dobrýho z toho vypadlo. Mám tady ten bonus, co můžu ještě tady vy... Co to? OK. Jsem dostal další peníze, cool. Hustý, to se mi určitě jako líbí. No ale nevím, jak se mám fakt dostat tamhle nahoru, abych získal ten velký coin, no to asi jako prostě nezískám, no, nevím. A tamhle nahoře se dokonce můžu vyfotit něco s kasínem, ale prostě nevím, jak se mám za boha dostat vejš, no. Hele, přeši to asi nebudu. Asi jsem to měl zpomalit, co? Tak pojďme to teda zpomalit tentokrát, jo, Já jsem myslel, že budu jezdit jako s tím, no, asi s tím jezdit jako úplně jako nebudu, no. Takže to musíme zpomalit ještě jako do třetice, že jo, bum. Super, tak můžu přeskočit a jsem tady, čau melouni. Dáte hustý, jak prostě vy se jich dotknete. A oni se automaticky hned zpomalej, čuš na to prostě, hele. Bum, bum. Víte, jak se to prostě hned zpomalí, to je mega cool. Jsem strašně líbí, to je fakt zajímavý efekt. Prosím tě, jak funguje tohle, vy takhle má pod tím můžete projít, jasně. A když to zpomalím, tak můžete i potom teda lézt, jo. Hele, tady mám jednoho botíka, skvělý. Ještě ten třetí, rozumím. A pak bychom tady teda měli nějaký ještě teda speciální. Ne, padej. Zmetek. Nevím, jestli tam teda ten bot se teďko bude ještě teda jako nacházet. Zpomal to, zdarec. Ne, už tam nenachází, tak já to potřebuji dát takhle dolů. Zpomal to. Jsem tady nahoru, OK. Vyskoč, jeden, druhý. Skvělý, i ty helikoptéry už jsem teda dal aspoň dohromady. Tak, teď to zase můžeme zpomalit, tudy. Ježišma. Slizáci, posem, jeden, druhý a tohle tady hodíme takhle sem, aby jsme nejmohli krásně vyskočit. Zarec! Takhle, to bychom teda měli. Ježíš má přes toho teďko přeskakovat v tom zpomaleném režimu. No tě, dobře, tak jdeme to. OK, hele, šup. Tudy. A hop. Dobrý, jsem tam, ty jen tak ta. Jo. Tyhle ty dva tady bude teďku muset dohromad, jako vážně. Jeden. Druhý, super, mám to. Hele, mi se to docela daří. Jako jen tak to vždycky je, ale mám to. Aspoň že tak. Já tam dokonce koukám, že jsem normálně nesebral puclík. To je docela v hajzlu. No to mě docela jako na jednu stranu vytáčí, protože sorry. No, puclíky se celkem hodí, že jo. No tak já nevím, mám se ještě vrátit, nebo spíš na to asi vykašlu, když tak se tam mrknu asi až já někdy to budu hrát jako znova, no, ale pojďme to zpomalit, potřebuji se teď dostat po těch pokrovejch penízkách, kámo, já to nestíhám. No já to nestíhám, no tak to je hodně dobrý, no. Tak znova, hele, jednou, po druhý, takhle, na žlutej a sem. OK, skvělý, checkpoint, mám tady nějakýho gekora, nebo co to sakra? Chameleon. OK. Než půjdu teda k tomu chameleonovi, tak koukám, že tamhle na druhé straně se nachází nějaký speciální bot. Takže já tam ještě k němu samozřejmě chci rychle doskočit. No tak já jsem idiot, já jsem spadnul dolů, tak já si radši skočím dolů. Ať to nemusím zase skákat nahoru jak Pavel. Musím se k němu nějak dostat, vůbec jako nevím. Dostanu se k němu. Skvělý, jsem teda tady, kámo. Jo, já ti musím takhle vysvobodit, počkej. Ha? Mám to, zdarec, to je Sly Cooper, to znám. Ježišmane, já to si pamatuju, že jsem hrával na PS Vitě, ty krásno normálně, to si pamatuju. Zloděj s kroužkovým ocasem, yes. To byla pecka hra, to mě jako mega bavilo, když jsem byl malej, no, taky divný jako říkat, ale je to tak. Dobré, chameleona jsem dostal taky, takže skvělý. Počkej, možná něco se tady nachází, puclík, dobré, beru puclík, aspoň ten druhej. Když už teda jako ten první jsem nesehnal, no bohužel teďko mi to tady zabilo, ale tak jako aspoň jsem se ho tu dostal. Tak prosím tě, já teda musím toho chameleona dostat o tím stylem, že to teda zpomalím, jo, protože jinak bych to asi jako nedokázal udělat. Tady nahoře nenachází se vůbec nic, zároveň teda před chvilkou možná přišlo, jestli tady něco nachází jako nějaký bod, ale asi se tu možná nic nenachází, ne, ani pod tím nic není, dobře no. Tak jo, prosím tě, potřebuju, aby mi tady teda hodil nějaký ty karty a já můžu přesně teda přeskákat? No ale v pravý moment, že jo, teďko až teďko, hele, pojď. Dobrý, a bum, zdarec. Jo, je zničený, dobrý, ok. Co máme tady? Musím se samozřejmě zase tomu jako vyhybat, ale nemám někam náhodou vyskákat? Možná maximálně tak jako k němu nahoru, to by dávalo logiku, že to bych to nesměl, že jo, zničit, takže ještě jednou. Hop, super. Tudy. OK, a bum, zarec, měj se, tak jo, dobrý, tohle bychom teda měli vyřešený, můžu otevřít tady tu věc,
A jsme v další části, OK, máme tam zase nějakýho chameleona, takže tudy. Ano, tudy. A tudy, skvělý. A bum, nazdar, měj se. OK, to bylo funny. Dobré, hele, co tady mám zase ty pokroví chipsy, nebo chipsy, chipy, no chápem se. Počkej, hop. Ne. A, můžu tam něco vytáhnout. Se. To mi dostane nějaký bonusový lokace, cool, cool, cool. A co je tady? What, tamhle se nachází ten bot? No, tak teď mi jenom řekněte, jak to mám teda jako udělat. Počkej. To jako mám dávat takhle jako pryč, nebo jak to mám jako chápat? Moc tomu teďko jako nerozumím, protože já vím, že on se nachází teda tady, ale tak to je super. Jenom jako, no dobře, no, kostkař. Tohle vůbec neznám, kostky jsou vrženy, to vůbec nevím, kdo je. Nejádou se ještě, co nachází něco tady. A tady vzadu. Tam je evidentně jenom nějaký peníze, to máme i teda to, koukám i tady. A tak OK, tak jdu odsud. Možná se tam nacházelo teda jako ještě něco jiného, ale to už teďko nezjistím, že jo. Vrátím se zpátky, no a jdeme teda samozřejmě dál, jenom koukám, jo, to je ta lokace, tak já tady teda musím teda tohoto odhodit. Ježišmarja, budu muset tím proskočit, no tak jdeme to. Hup. Ty krásově, tak dobrý, nice. No, co to? Šipka? Jo, tady lítají šipky! OK, no tak to bude ještě zajímavý, abych to takhle teda vzpomněl v ten pravý moment. Zdarec. Ježiš. Pary. Dobrý, máme všechny hotový. Tak zase tadyhle ten s těma kartama. Ty s těma kartama jsou mega originální, ty ještě v dalším, no, v minulých levelech vůbec nebyly, tyjo. To se mi strašně líbí. Hele, počkám si tady na to. Kurňa, já se tam musím dostat, protože jsem koukal, že tam můžete něco vytáhnout, jo, zase za ten kabel, takže nice. Super. Jsem tady. Tady mám tenhle kabel, vidíte to? Ha, zase. Již máte rychlý jak sviň. Pojď, mám to. Kujny, konečně, děkuju. Prostě, konečně se mi to podařilo. Jako, dopozvat se mi to snad nepodařilo ani jednou, ne? Já ani nevím, ty jo. Hele, teď to si vezmu taky, skvělý. No a pojďme si teda vrhnout. Počkej, zpátky. Děkuju. Chci si říkat, že to asi nedám. Již mám zase přes tu šipku, musím skákat. Dobrý, mám to, super. Tak a co teďko, kudy dál? Tady přes ty šipky nějak. Ježíš má, dobře, no tak pojďme sem. To, je, přeskoč to. No tak, nahoru. Ty vole, tak tohle bylo jen tak. Oh, Joker z Persony 5, let's go. Kámo, tohoto je charakter, který úplně miluju. Reálně, já miluji Personu 5, takže asi tak, jako jo. Nevím, jestli jste tu hru lidi někdy v životě hráli, ale mě ta hra hrozně vždycky bavila. A já jsem hrál i tu rozšířenou verzi. Prostě mě to extrémně bavilo. Nicméně, teď si myslím, že se tam asi nedostanu. No, myslel jsem si to správně. Možná to opravdu musím zapnout hned takhle úplně totálně u toho začátku, protože jinak se tam prostě nedostanu. Já se mi dostanu aj tak, protože jsem skočil na to blbě a nemohl jsem se prostě odšťouchnout od toho vůbec. No tak to je naprd, kurňa. Tak znova, jo. Počkej si. Dobré. Pojď. Zvládnem to, lidi. Já vám říkám, že ten... Tentokrát to nezvládnu. Tak pojď, jsem tam nahoře, děkuju. Hele, super, jsem tady. A už to mám. Takže prosím tě, tady na to stoupni. Možná ještě dostanu nějakýho bota na jako bonus? No, spíš asi ne, jak na to koukám. No, tak jako nevadí. Hele, počkej, teď musím teda skočit na ten kojník. Já spadnu dolů. Tak, hele, na ten koň už tentokrát teda skočím, děkuju, super, tak můžeš to asi tátko zapnout. Pojďme tudy. Děkuju, už mám přes ty kojny musím chodit, jo, vážně. OK, tohle bude zajímavý. Tudy, no tak to nedám. Jsem si vybral zrovna špatný moment. Tak znova, jo, počkej, možná budu muset asi koukat jako, no to ale random hrozně jako. To je na tom nejhorší. Tudy. A tudy. Super, jsem teda tady, konečně. Tak, prosím, tím se dostat na tu druhou stranu, děkuju. Ano. A můžu to zničit? Dobrý, děkuju. Super. Nahoru se dostanu taky, toho si samozřejmě můžeme zničit. Jednoho toho posledního bota podle mě jsme ještě jako nesehnali. Nejsem si moc jako dáťko jistý, jen to tady uvidím. Ne, mám kompletně všechny krom jednoho, kterého jsem teda vůbec jako nenašel. A tak to už teďka jako nepořeším, úžasný, musím spadnout hned zase úplně totálně dolů. Bože, no, konečně jsem tam v té dané lokaci, kam jsem se chtěl dostat, děkuju. No a teďko jenom to zmáčknout. Easy, no tak to už je na tom
to nejjednodušší, že jo, samozřejmě. Paráda, ale já jsem mega rád, že máme teda dalších 6 botů, které nám můžou pomoct. A hlavně, že tady teda byly dva charaktery, který já si moc dobře prostě pamatuju z různých jako japonských her, jo. Prostě... Jsem dement, no nevadí. Jako, to se mi mega líbilo, takže to je super. No a jo, pojďme se podívat, jaký se nám teda odemkne další level. Co tam teda tentokrát budeme mít dál? Už mám přes 100 botů. To je super. Počkej. Nějaká japonská lokace, bitva v lázních, tam jsou nějaký dvě opice. A pak je tu tenhle ten obří robot, zachraň velkého bratra. To si lidi necháme až napříště toho velkého bratra. Pojďme se mrknout na bitvu v lázních, jo, já jako vždycky chtěl bych prostě udělat dva levely, takže mrknem se na to a to je mega cool. Ty kráso, mega se mi líbí teda ta japonská lokace, to je fakt mega super. Já mám celkově hrozně ale tak Japonsko, že jo, takže asi takhle, jo. Nic, potřebuji se dostat tady jakhle nahoru. Najdu, je tady něco, hele. Já jsem si tu prostě chtěl podat, jestli tu náhodou něco najdu a tentokrát se mi to podařilo. Hned jsem do toho nefláknul, hned jakmile jsem to viděl. Prostě to se musím odnaučit, jo. Co ty tady? Jeden tady uvízutej, dobrý. Bod zachráněn. Super. Prosím tě, kam dál, jo? Nemám tamhle nahoře taky něco, co bych... Počkej, možná vždycky bych se možná tudy mohl dostat někam nahoru. Sem, hele, vidíte to? Ježišmá, to jsem ale dement, tam nevyskočím ani, jo? Tak znova, hele, hop, tudy, děkuju, tudy. No a najdu tady něco? O, tamhle, hele, bedínky jsou tady aspoň. Tak aspoň ty dvě bedy jsem si tady prostě jako čornul, že jo, když už jsem teda se sem takhle jako trmácel. No a, ok, máme tady teda kachničku, nějaká opice teda spadla dolů, takže asi předpokládám, že tu opici mám jako nějak jako následovat. A kam mě to dostane do těch lázních? Mám teda aspoň checkpointíček. Ale zarec, superový, jsou taky nový, úplně jiný barvy mají, no a co my tady získáme? Co to je? What? Počkej. Já můžu, co to prosím tě dělám? Já jako jim koukám jako jaký mám schopnosti, ale já jako nemám podle mě žádný schopnosti, jenom že se jako zmenším. Nebo já nevím. No, se na to fakt zvědavej, počkej, můžu skočit do vody? Co? Já jsem gigant. Co? Ok, tak toto ještě zní zajímavě. Já už takhle zalejvat. A tak to je roztomilý. Takže my jsme v podstatě jak houba. Že jako nasajem do sebe vodu. A koukám, nejsou docela kojny, jo. My nasajem do sebe vodu. A tu vodu potom prostě můžeme takhle za sebe vyždímat. Ježiš, tak to je kravina. Jako, to je fakt kravina, ale mám pocíky. Nice, pecka. Jako, rozhodně zajímavý koncept to s tou houbou. To je fakt jako super, má si připadám jak SpongeBob, jo. Dobrý, pojďme se teda do sebe zase nasát vodu a jdeme teda konečně teda dál. Tady mám teda nějaký, koukám, houbičky, který mám právě jako nechat nasát tou vodou. Už máte, jak jsou roztomilý. OK, no a teďko tady to teda musím asi roztočit, aby se nám tam dala voda, logicky, že jo, super. Tak. A co dál? Už to zničit, jasně. Co z toho vypadne, jaký kačenky? Bože, to je taky funny. Dobře, ale jako aspoň ty enemáky dostáváme docela jako ve stylu a docela jako hodně rychle. To se mi docela jako začíná líbit. Protože, ježišmá, to budu muset uhasit. Dobrý, uhasil jsem to, skvělý, ale tak či tak se chci ještě samozřejmě namočit, tak, ať jsem velkej. Protože se mi právě líbí to, jak jsem velkej. Že můžu ty enemáky takhle úplně totálně jednoduchým stylem prostě ničit, to se mi mega líbí. To je fakt pecka, již má tebe. Umyl jsem tě a zničil jsem tě, skvělý. Ok, již tady je, nazdár. Čau, kolika tady seš? Dobrý, druhej, už jsem se trošičku začínal obávat, no dobrý. Nemůžu nasát do sebe tohle. Nemůžu, to je škoda, že bych jako nasál do sebe Jo, počkej, mám černý ty. No má, za sebou. Ty černý nohy jsem měl, WTF, black olej, nebo já nevím, co to jako mělo být. No jdem dál, tady musím být stejně malej, protože jinak neprojdeme dál. Ojojoj, pojď sem, jeden, druhej a meloun, zarec. Ježišmarja, to můžu zničit, ne? No jasně, že jo. OK, tak já jsem ho takhle zničím kompletně celý. Tak, skvělý, kachničky aspoň si můžou tady plavat, jak chtějí. Tady musíme zničit bambus. Dobré. Zničil všechno a teď vidíme, jestli náhodou zatím se třeba něco nenachází, jo, jako já chci prohledat úplně totálně všechno, co jde. Mám takový blbý dojem, že se možná něco nachází tady na této lokaci.
Ha? Možná i jo. Možná, že tam bude nějaký speciální zase bod. Jo, ale botík tam je. Já jsem se nechal tady prostě propíchnout. No, skvělý, úžasný. Takže znova, jo, jeden. Tentokrát mi dostal meloun, vážně? Hele, já jsem teda konečně tady na té lokaci a konečně jsem získal tady tohle bota. Takže já jsem taky spoko, jsem spokojený. Mám tady dokonce i želvu a můžu, vážně můžu i takhle s tím velkým takhle tady skočit, to by mi vůbec nenapadlo. Takhle, ještě tady zase samozřejmě znova zničím ten bambus, zničím tyhle ty bedínky, ať máme coiny, už mám tyho 510 z tohohle levelu, to docela jako hodně to jo. Tak a dej tam najdu vodu, dobrý, ale já jsem teda takový nějaký jako od toho oleje, no, řešit to nebudu. Pojďme dál, zdarec, hele, si tě, jeden, druhý, když mám pozor, ty melouni, jeden, druhý meloun, skvělý. Tak můžu se nějak někde tady napustit tou vodou, zatím to teda jako nevypadá, nevidím to na to, tady potřebuji dokonce tohoto zalejt. Jo, tak počkej, to bude tady tohoto, že to mám asi rozproudit zase. Yes! A je tady voda, úžasný, takže hele, toto zalej. Děkuju. Ježišmarja, co to tady vyrostlo. Dobré, můžu se dostat teda někam nahoru, tam bude určitě zase nějaký bonus. Nahoru. Hele, bot! Čau! To je čtvrtý? Doufám, dobré, je to čtvrtý, takže super. Ještě tady to si vezbí a, no dobře, tak ten jeden coin jsem si nesebral, nevadí, no hop! Já jsem ho chtěl nespálit, no uhasit, bože. Tak ho uhasím tentokrát, no doufám, že se mi to aspoň takhle podaří, dobrý. Tak a znova, uhasený, dobrý. Tak a co tady tohle ten týpek, který mu to tady teda jako takhle kazí, tak jsem ho aspoň takhle teda dostal. OK, možná to mám asi nejspíš celý umejt, to by dávalo logiku. Oh, a mám z to puslík, super. Ten druhej, let's go, máme oba dva, skvělý. Tak jo, jdeme pokračovat dál, tady si dáme teda ty houby, jak to tady otevřeli úplně kompletně celý. Tak, tohle děkuju a zase jsem takhle nafouknutý, děkuju. Něco tady tím směrem, jo koukám, tady po střeše můžu zajít momentálně tady sem, a se beru peníze. A tamhle mně přijde, že na druhé straně se něco asi nacházet bude. Schválně, co tu je? Něco tamhle na stromě? Ha? Nějaká opice akorát, no a to je jako vůbec nic jako jinak. Nebo počkej, tamhle koukám, že je jakoby, že to můžu uhasit. Nenachází se něco vevnitř. Co to? Já jsem umřel, se to vykašlu. Ok, tak znova pojďme tam teda skočit a tentokrát se musím tady tomu teda vyhnout, i když já vůbec nevím jak, zapni to. Aha, počkej, to jsem nechtěl, já potřebuji možná zažehnout tady tohleto, ty ryby. Ožehnout je, nebo já nevím, jako co s tím mám přímo jako udělat, nevím, jak ho mám prostě dostat tady tohle šrouba. Ha? Počkej, z druhé strany. Možná. Já vím co, hop. Mám to. Super, no a jako, co s tím, jo počkej, já už to vidím, já se musím zatáhnout tady za tohleto. On se mi odemknul za ten další svět, lidi. Let's go! To je super, ale tím pádem já jsem našel jakoby secret ending a ne kompletní ending tohohle levelu. Což je docela škoda, protože nakonec tam nemám dva boty, které jsou speciální pro ten level. To mě docela jako štve, no, nebudu jako lhát, no. Ale mám jako aspoň další dva levely zase momentálně teda jako odemknutý, no, jeden level, pardon, ale jako přijde mi to dozná škoda, jako jo, že v podstatě jako já neuvidím teďko ty dva speciální boty, no, že si to musím kompletně celý zahrát od začátku, no. Je to hrozná škoda dle mého. Vidíte sami, že o tři boty jsem přišel, jenom kvůli tomu, že jsem prošel secret levelem, nebo secret tím endingem, nebo jak to mám jakoby říct. Nevadí, co se dá dělat, příště lidi si dáme tady ten level teda s tím obřím robotem a tady s těma přesýpacíma hodinama uvězněn v čase, to vypadá taky velmi zajímavě a měl by se nám potom teda snad už objevit právě ten level, počkej, jde sem. Co se mi tady odemkne, možná se mi teda potom odemkne už jako by právě level, co se týče vesmír ztracených koleček. Dobře, na to se podíváme taky potom příště, když bude čas. No, vlastně se mi možná podemkne boss, což by bylo docela jako hodně cool, no. Ježišmá, počkej, jsem tady dokonce objevil zase ještě něco novýho. Kámo, prostě na té mapě se vám ukazuje takových věcí, jako vůbec totálně, jako občas jako nechápete, kde se vám to tam jako vezme. Hele, další level, kámo, co to je? Ježišmarja, zase tenhle ten pásovec.
No tak to ne, kámo. Dobře, teďko to řešit fakt nebudu. Pokud se vám video líbilo, hoďte určitě like, příště se uvidíme dalšího pokračování a zatím čus.